Tak vás tady pěkně vítám u dalšího retro gameplay vysílaného z Headquarters Games.cz na Václavském náměstí. 18. ledna 2019, krásný čas, 16.08 hodin a sedí tady Honza Olejník a Pavel Dobrovský. Aby jsme vám ukázali hru, po které jste volali opravdu pěkně dlouho, ale my jsme se k ní nemohli a nemohli dostat. Ale pak jsme si uvědomili, že kdybychom se k ní pořád nemohli dostat, tak bychom už třeba nemuseli žít, protože no one lives forever. Jo, to byl krásný oslý můstek. Ty vláhoj, jsem úplně jsem cítil, jak tam šrotují ty kolečka, kde na to navážeš, kde do toho skočíš. Přesně. Promiň, já do toho skákat nebudu, já jenom dodám, že tahle ta hra vyšla v listopadu 2000, takže už je jí krásných 18 let. A v téhle té hře, která se inspirovala slavnými bondovkami a mnoha dalšími špionážními filmy, se podíváme do 60. let, do doby obřích slunečních brýlí a ještě větších účesů. A agentů, kteří přesně bojují tak s hrozivým komunistickým východem a kapitalistickým západem podle toho, kde zrovna jaký hraně právě stojí a porážejí ultra zlé pány, kteří mají v klíně bílé kočky a chtějí z oběžné dráhy vybombardovat celou zemi. Nevím teda přesně, jestli tohle to chce ten zlý pán v No One Lives Forever. Je to dost blízko. Je tam samozřejmě i vesmírná stanice, je tam hned několik ďábelských záporáků. A jak se pozná ďábelský záporák, samozřejmě, přesně, s tenhle ten smích, pak, že má pořádnýho kníra, pásku přes oko, ne? Udělej tohle. Pásku přes oko. Klasický nejhorší záporák ever. Ještě je zrzavý. Mohl jako zakroutit ten knír. A samozřejmě tenhle ten záporák, když někoho strašným způsobem sejme, tak mu potom na tu mrtvolu hodí lilii, protože to je poetické a ďábelské. A to je podle pravdy hlavně. A je to podle pravdy. Hru No One Lives Forever udělalo studio Monolith, vlastně taková hodně kultovní firma mnoha hráčů, která stojí za hrami Blood samozřejmě, Shogo, Rage of Mages snad i dělali, ne? Rages of Mages, nevím. A Fear samozřejmě, nesmíme zapomínat na Fear a spoustu dalších. A tady tohle to byla hra, která málem nevyšla. A proč málem nevyšla, se dozvíte v našem videu společně s dalšími informacemi. Tak. Už na nás z menu pomrkává Kate Archerová. Ty to vidíš přes ty brýle, jo? No tak to se prostě mrkací panenka, jak to tak vidím. Super. Myslím, že dneska by neprošla takováhle hrdinka, nebo že by se kolem ní dělali nějaké vlny na internetu. Ale možná jste to nevěděli, ona neprošla vlastně ani tehdy, respektive neprošla do prvního výběrového kola na hrdinu No One Lives Forever, protože původně se ten hrdina měl jmenovat Adam Church a měl to být muž. Stejně jako Honza nebo já. Takový, tady máte takový prototypy tajných agentů. Přesně, my na to nevypadáme a proto jsme tajní agenti. Jak poznáš tajního agenta? Nevypadá na to. Řekne ti to. Já tu hru pouštím od začátku, hlavně z toho důvodu, že ta hra je velmi silně řízená příběhem. Ten příběh je tam nesmírně důležitý, my až se budeme dál bavit o tom, jak tahle ta hra vznikala, tak se ještě k tomu vrátíme, proč tolik sázeli zrovna na ten příběh. A vlastně tahle ta hra je takový ten origin story, je to převyprávění nějakého úvodu o té hlavní postavě. Takže tady se dozvíme například to, jak se z Kate Archer stala špionka a vlastně je tam takové to lehké příběhové pozadí a přesně, kdy oni vemou toho nováčka a protože ty okolnosti si to žádají, tak jim nezbyde nic jiného, než nováčka nasadit do akce a ono se ukáže, že vlastně je to ten úplně nejlepší agent, který ho na tu akci mohli vybrat. A protože je to inspirovaný bondovkama, tak samozřejmě tam uvidíte to tajné sídlo, tentokrát to není MI6, ale je to organizace Unity. A uvidíte tam samozřejmě i takové ty nezbytné gadgety a ten briefing a tak dále a tak dále. Já některé ty cutscény budu přeskakovat, protože patří mezi jednu z takových větších negativ té hry. Jsou strašně dlouhý a ta tehdejší technologie zkrátka neumožňovala dělat tak hezký filmový střihy a tak dále. Takže ačkoliv se snažili, tak kolikrát prostě jenom se díváte na dvě obrovský nízkopoligonové hlavy, jak takhle klapou pusou a třeba 5 minut. Takže tady na začátku vidíme to, jak několik elitních agentů organizace Unity je jeden po druhém odkrouhnuto jakýmsi podivným mužem holohlavým s velkým knírem
a páskou přes oko. Hádejte, kdo to asi může být. A opět tady vidíme tu Lily na místě činu. Ty jsi zmínil, že tam byla nějaká souvislost s bondovkami a ona je tam ta souvislost větší než menší, přestože No One Lives Forever přes svůj název nenavazuje, jako zdá se, že by to skoro takhle se měla jmenovat nějaká bondovka. Tak teďka tam já ti do toho skočím, tady je vidět, že vývojáři nepočítali se širokoúhlými displeji. Proto když se Kate dostane ke kraji obrazovky, tak tam se vypnou animace, protože to na 4:3 monitorech zkrátka nebylo vidět. A bohužel teda musíme v té hře prominout i ten fakt, že ona těma rukama hýbe jak Jaromír Soukup a nevypadá to až tak elegantně a sexy, asi jako to vypadalo v roce 2000. Možná jako Jaromír Soukup. A to je naposledy, co si z tohohle tématu děláme legaci. Obraťme list. Obraťme list. A vraťme se k těm bondovkám. Hezky, tyjo, ale to bylo dobrý. Tak, dobře, dobře, Honzo, prosím tě, přestaň tady Kate nutit tančit a začni s ní něco dělat. Jo. A vrátíme se k těm bondovkám, protože tahle ta hra čerpá z estetiky špionážních filmů, které se natáčely od vlastně v průběhu studené války. A i studio Monolith plánovalo, jak už jsem říkal, použít jako hlavního hrdinu agenta Adama Church. Jenže zrovna tou dobou, když ukazovali tu hru, tak novináři strhli povyk, že to je vlastně okopčená bondovka a že to nebude lepší než GoldenEye 007 a tak podobně. A oni pod tlakem veřejnosti se rozhodli, že teda změní hrdinu na ženu a že takových těch jako bondovských, protože to nebyla licencovaná hra, tak bondovských propire tam dají trošku míň, aby se ty hry navzájem nepletly. Nakonec se to vlastně podařilo udělat natolik dobře, že tisk uznal, že No One Lives Forever je samostatná a velmi kvalitní hra a uznává to spousta hráčů do dneška. Nicméně ty vlivy těch špionážních filmů z průběhu studené války se tam neustále promítají a najdete tam odkazy na všechno možné od filmu Náš člověk Flint, tuším, ano, až po film Avengers, nebo respektive po seriál Avengers, který byl posléze i sfilmován se Seanem Connerym, Umou Turmanovou a Ralphem Fiennesem a je to dobrý film. Dobrá. Poženeme se dál. A zatímco Honza tady bude, možná ty konverzace nemusíš zase až tak křenit. Já jsem jenom tady chtěl ukázat ten úvodní briefing. A ty, když jsi zmiňoval, že původně tam měl být muž, Adam Church, a pak se tam objevila žena, tak tam spousta věcí tak jako příjemně zapadla, protože najednou oni představili vlastně ženskou hrdinku, která se nachází v ryze mužském světě, to znamená, že se musí potýkat s mužskými nadřízenými, kteří ji podceňují, a ona se tak nějak jako musí ukázat v tom nejlepším světle, že na tu svoji práci skutečně má, že ji povýšili z pozice administrativní pracovnice na špionku oprávněně. Podívej se na mapu světa, prosím tě, jestli tam je Československo. Člověče je, viď? Něco tam, nějaká nudlička by tam mohla být. No, člověče, zřešení Polsko v té době není úplně ideální. Ale zdá se, že už je to rozdělený teda, jakože je tam Česko a Slovensko. Jo, je to možný, což je zvláštní, protože hra se odehrává v roce 1960, teďka nevím, 62, mám takový den. Prostě to tady bylo jiný tehdy. To tady bylo hodně jiný. Byly jinak nakreslený ty mapy. Co je samozřejmě důležité, kromě samotného herního příběhu a hlavní hrdinky a toho, jak se to dneska hraje, je samotné pozadí vývoje. Jak už jsme zmiňovali, hru vyprodukovala firma Monolith, ale málem ji také nevyprodukovala, protože to byl celý ten vývoj jedním z takových nejkomplikovanějších v herní historii. A oni měli za sebou už několik tou dobou povedených titulů, mimo jiný Shogo Armored Division, tuším, ale protože, jak sami teda přiznali, nebyli moc obratní, co se týče managementu zdrojů, tak na Shogu málem vyhořeli. A v podstatě s novým projektem začali hledat nějakého producenta, který by byl ochoten jim to zaplatit. A nedařilo se jim to až za 5 minut 12 vstoupila do hry společnost Fox, která řekla OK, tak my do toho s váma půjdeme. A jak zpětně vzpomínají vývojáři, tak kdyby tohleto Foxové, kdyby tehdy nepodepsali smlouvu s Foxem, tak by během několika týdnů mohli zavřít krám a rozpustit celé studio a nikdy by nevznikly ty následující hry od Monolithu. Samotný
vývoj měl, nebo vývojová skupina měla 18 lidí, což vlastně do dneška, když tady hrajeme ty staré hry a víme, kolik lidí třeba na nich dělalo, tak mě překvapuje, jak malá skupina dokázala udělat hru s tak vysokými produkčními hodnotami na svoji dobu, protože pro dnešek je to prakticky nepředstavitelný, že by takovouhle výpravnou příběhovou FPSku dokázalo udělat jenom takhle omezený množství lidí, bylo by jich mnohem víc. Tak já k tomu ale dodám jednu věc. Oni vlastně, když vydali Blood 2 a Shogo, tak ačkoliv ty hry byly kritikou dobře přijaté, tak vývojáři cítili, že vlastně vydali nehotové. Ty hry byly dost zabagovaný, nedostali se tam všechny prvky, které tam původně chtěli narvat, kvůli takovému tomu efektu, který se nazývá feature creep, to znamená, že se tam neustále přidává něco nového a strašně dobrýho. Takže s tím Nolfem si dali víc jakoby realistický podmínky a realistický cíle. A když si říkal, že jako malý tým dokázal prostě postavit celou hru, ono se to trošku odrazilo v tom, jak jako se to snažili držet v některých ohledech při zemi. A důkazem je třeba první mise, která je podle mě jako úplně tragická. Já jsem takhle, já se odkopu hnedka na začátku, já jsem jedničku nikdy nehrál, já jsem hrál jen dvojku, která mě hrozně bavila. A k té jedničce jsem se dostal víceméně až teďka kvůli retru. A jenom jsem zíral, co vlastně je první mise, a to je to, že stojíš u okna. Tady tenhle ten člověk chodí doleva a doprava a ze všech stran nabíhají snajpři a takhle pomalinku na něj míří a ty je musíš v pravý okamžik zabít. A tohle to děláš třeba 10 minut. A já jsem tak na to koukal. To ti tady budem sledovat, jak to ty děláš. Říkal jsem si, jak je možný, že jako tato hra byla jako úspěšná natolik, že vygenerovala druhý díl, teď to je úplně strašný. Já bych jsem vzpomenul na jednoho z hlavních vývojářů, který se jmenoval Craig Hubbard, který vlastně přistoupil k vývoji No One Lives Forever pod dojmem z Half-Lifeu. A to sice se slovy, které tady s dovolením přečtu, v Half-Life není nic speciálního, jenže všechno, co v té hře je, funguje skvěle. Stanovili jsme si, že odladěnost a dokonalost pro nás bude tím nejdůležitějším. A v podstatě těmi slovy řekl, že Half-Life není přelomový svojí hratelností, což samozřejmě to můžeme rozporovat, jo? Jenom opakujeme jeho slova. Není přelomový svojí hratelností, ale je přelomový tím, že to, co dělá, tak dělá dobře a nejsou tam ty chyby, které zmiňoval Honza a který udělal vývojový tým v případě třeba Bloodu 2. Takže oni si řekli, uděláme to podobně jako Half-Life, to znamená, budeme se držet hodně při zemi a všechno, co do toho dáme, tak to prostě nám musí na 100% fungovat. Možná si říkáte, že takovýhle předsevzetí pro vývojáře z Monolithu, který za sebou už pár titulů měli, přišlo trošku pozdě, ale oni opravdu klapali po dechu a říkali si, nemůžeme dělat prostě ty ptákoviny, nemůžeme dělat ty chyby, které jsme dělali do dneška a musíme se držet hodně toho, co si napíšeme na papír a neodklánět se od toho. Ono to navazovalo trošku i na problémy, které měli při vývoji Shogo Mobile Armored Division, protože tam zase zpětně přiznávali, že měli příliš velký oči a nestíhali tu hru vydat v podobě, v jaký si ji nějakým způsobem navrhli. Hubbard se právě potom stal pod tímhle tím vlastně hodně katovským přístupem, nebo ten katovský přístup, tak ho povýšil na hlavního vývojáře celého titulu No One Lives Forever a šéfové mu teda svěřili tu velkou zodpovědnost tu hru dotlačit nějakým způsobem do konce. Mimochodem, ta hra, myslím, že si to nezmiňoval, tím, jak oni vlastně ji začali vyvíjet a teprve potom hledali vydavatele, tak oni byli v kontaktu asi se 4 různými vydavateli a každý měl na tu hru nějaké jiné požadavky. Mm-hmm. To znamená, že ta hra neustále měnila svůj vzhled. V jednu chvíli to dokonce byla taková militantní vlastně jakoby hra založená na misích a inspirovaná japonskými anime. A dokonce tam měli vojenský akční thriller. Tak, vojenský akční thriller. A ten se teda potom odrazil v tom Fearu, který vydali později. A takže ta hra se vlastně neustále měnila a teprve po uzavření smlouvy s Foxama, tak to začalo nabývat nějaké konkrétnější obrysy. A vlastně i když ta hra byla představena na E3 1999, tak v tu dobu tam právě byl ještě ten mužský protagonista,
Agent Church, jak jsme o tom mluvili na začátku. A když už jsme zase u genderu, tak bych sem skočil do dotazů, které nám posíláte na chatu během živého vysílání a přečetl bych jeden z těch posledních. Figurovali při vývoji nějaké ženy, ptá se Martin Kubíček. Figurovali například Deberka, Kate Archerové je žena, překvapivě. Nejsem si úplně jistý, do jaké míry byl vývojový tým Monolithu složen z žen, ale řekl bych, že také figurovali manželky vývojářů, které měly neskutečnou trpělivost. Co? Byla tam jedna důležitá designérka, bohužel jsem ztratil jméno nějak, ale možná ho ještě dohledáš. A to byla právě také postava, která vlastně stála zatím za tou obhajobou toho, proč by hlavní hrdinkou měla být žena. Mm-hmm. Podíváme se na další dotazy, protože už jich tady pár naskákalo. Alitočov hra prý měla propracovanou fyziku i umělou inteligenci. Byl to na tu dobu nadstandard? Já si myslím, že jo, asi ne, co se týče fyziky, tam mě nějak jako zásadně neohromila, ale musím říct, že umělá inteligence je velmi příjemná a je tam vidět několik takových prvků, který se později objevily třeba v tom Fear, že jo, který je dost považovaný za takový milník právě co se týče umělé inteligence ve hrách. A myslím si, že s velkým přehledem obstojí i dneska. A teďka musím najít správně dveře, jo, tamhle ty to jsou. Takže umělá inteligence je tady postavená na tom, že reaguje na zhruba 11 různých věmů. To znamená, že je to například i to, že protože ta hra vám umožňuje stealth postup, tak například ta umělá inteligence je schopná rozpoznat stopy ve sněhu a jít po nich. Vojáci jsou schopní se aktivně krýt, jsou schopní reagovat na zvuky a tak dále. Takže plus házejí všelijaký kotouly a tak. To uvidíme potom v tom dalším levelu. Tenhle ten je strašně debilní. Koukám. Tak zatímco tady budeme debilnět, tak se podíváme na další dotazy. Mavicast, je možné ovlivňovat nějakým způsobem příběh? Nebo mohou dialogy ovlivnit postup? Ne. Je to lineární. A já teda jenom... Proč se mi nedaří přehodit na sniperku? Tak ty dialogy jsou tam čistě jenom kosmetické, ale je to taková příjemná věc, že to trošičku může změnit postup toho dialogu, ale nepošle vás to jako třeba na jinou misi nebo tak. Martin Kubíček má dobrý dotaz. Podíleli se programátoři nějak na příběhu, nebo to byly jen lopaty v uvozovkách? To znamená programátoři, co programují zadanou práci. Je to dobrý dotaz kvůli tomu, že určitě tahle vznikaly první FPSka, kdy programátor byl zároveň designér, proto třeba ty příběhy byly tak tupý. Ale u Nolfu už byli vyhrazení scénáristé, kteří se přímo věnovali teda jakoby rozvoji toho příběhu a aby nějakým způsobem korektně zpracovával tu špionskou fantazi, kterou přebírali právě z těch už zmíněných filmů. Tak a Gamer Novák se vrací k tomu, co jsi říkal o tomhle tom prvním levelu, kdy ta jako střílíš ty snajpry. Jestli netrpí mnoho her z 90. let syndromem špatného prvního levelu, jestli prostě ten první level a jeho nějakým způsobem stupidita není určující pro daný období. Je to docela zajímavá myšlenka, ale já bych s tím úplně nesouhlasil, protože mi přijde, že zase naopak najdu hry, které ten první level mají výborný, vys třeba Duke Nukem 3D, hrozně se mi líbil první level v Half-Lifeu, který skvěle navozoval tu atmosféru. Ale samozřejmě najdou se zase takový ty případy z opačného spektra, mám dojem, že Deus Ex má tu první misi jako takovou dost zvláštní, úplně nechápete, v čem je ta genialita té hry. No, tak jsi se nikdy nedostal za první misi. Jo, já jsem měl Deuse do škůl, takže mě to bavilo. Dobře. Takže nevím, nakolik je to pravidlo, nakolik je to náhoda, ale fakt je zkrátka takovej, že ten první level stojí dost za houby. On se teda teďka už začne zlepšovat, protože se sem dostanou konečně takový ty klasický střílecí nebo first person návyky. Takže to poměrně rychle nabere ten správný spád a to správný tempo. Takže
Jenom mě to přišlo zajímavý ukázat právě tady tu úvodní část z toho důvodu, že v něčem tak adorovaným, jako je No One Lives Forever, bych to prostě nečekal. Mimochodem, tady sbírám takový různý kousky, různý tajný složky a tak dále. A ty jsou zdrojem mnoha různých humorů. Ta hra je postavená na, na vtipech, na vtipných konverzacích. Tam... Tady to například hnedka vidíte. Záporáka, který vysvětluje svoji mantru. Mm-hmm. Na humor už samozřejmě padl dotaz a věnoval bych se mu možná až trošku za chvíli, protože mnohem důležitější dotaz padnul nejenom od Erskoma, a to sice, jestli se dá dneska hra sehnat a rozjet bez problémů. No, tak. jak na to, kudy se do toho vrhnout? V první řadě No One Lives Forever se nedá sehnat v žádném digitálu. Ano, tady jenom doporučím divákům, aby sledovali titulky, protože se tady dohaduje jeden z padouchů s prodejcem opic. Tak sledujte titulky a poslouchejte, že No One Lives Forever ani pokračování se nedá sehnat z žádného obvyklého obvyklé digitální distribuční sítě. Důvodem je, že nikdo si není tak úplně jistý, kdo na to vlastní práva, a ty práva se prostě ztratily. Celý ten příběh, jak tomu došlo, odhalil nedávno server Kotaku, který kontaktoval výváře Night Dive Studios, kteří se vlastně dělají remastery starých klasických her, a Nightdive jim řekli, že měli zájem o remasterování No One Lives Forever. Dokonce si zaregistrovali trademark na NOLF a byli si jistí, že to prostě projde, že to bude v pohodě. Zjistilo se ale, že vlastnický práva, já to tady s dovolením přečtu, jsou nějakým způsobem zamotaný mezi 20th Century Fox, Activision, Warner Bros., Monolith a teda samozřejmě i ten Nightdive. Nejprve byli majitelé Monolithu Warneri, takže Nightdive nakontaktovali. Warneri jim řekli, že část práv má Activision. Activision jim řekl, že možná nějaká práva vlastní, ale nejsou si jistí, digitální kopie smlouvy neexistují a originál někde zmizel. A Foxové řekli to samé. Pak se do Nightdive navezli Warneri s tím, že mají právo na trademark, který si Nightdive registrovali. Nightdive chtěli vyjednávat, Warneri nechtěli. Nakonec se všichni pohádali a Warneri sdělili světu, že vlastně nic nechtějí dělat, ani hru sami znovu vydat na digitálních platformách, a existuje takový všeobecný konsenzus, že na základě toho, že nikdo fakticky není vlastníkem práv, nebo potvrzeným vlastníkem práv, a tak No One Lives Forever je abandonware. Což samozřejmě abandonware je taková šedá trošku právní zóna, ale dá se to stáhnout prostě z internetu. Jinými slovy, jsme vám teď vysvětlili, že to můžete stáhnout z internetu, ale až na vás přijde biska, tak neříkejte, že volejní vám to doporučil. Přesně tak. A existuje taková komunitní stránka, kde je právě celá hra připravená tak, aby běžela v widescreenu na moderních systémech, takže trošku googlujte a najdete. A to je odpověď na druhou část Erskova dotazu, a sice ano, dá se to rozjet bez problémů. Tak, dívá se na nás i Fiola z Indiana, takže čau Fiolo, máme tě rádi. Čau. A Team NTV se ptá samozřejmě na něco, co fanoušci ví, a my to víme také, na jakém engineu tato hra běží. Studio Monolith je proslavené, nebo bylo proslavené svým vlastním enginem, který se jmenoval Lit Engine, a v případě No One Lives Forever se dostal do verze 2.5, je to tak? Je to tak, a tenhle člověk je hrozně důležitý a já nebudu prozrazovat proč, ale pokud budete trošku googlovat, nebo tu hru znáte, tak určitě víte, o koho jde. A bacha, jsou to strašný spoilery. Tak jo. Je to Litek 2.5. Je to engine, který oni používali už pro například Blood 2 nebo Shogo. A šlo jim především o to, aby s pomocí toho engineu dokázali vystavět špionážní akční dobrodružství. To znamená, že oni tam potřebovali, aby ten engine byl velmi univerzální, aby se tam dali věci skriptovat, aby tam byla dobrá umělá inteligence, aby tam mohli nacpat všechny možný zajímavý prostředí a tak dále a tak dále. To prostředí, když už to zmiňujeme, tak v té hře je třeba skok z letadla bez padáku. Čau radare. Tak, nazdar. Dneska samozřejmě něco takového by vypadalo několikanásobně líp, ale oni tehdy, co udělali, udělali prostě plochou texturu no, a trošku nějaký průhledný mraky, a to byl jako ten seskok.
Ale zapadalo to prostě do toho konceptu toho velkolepýho špionského dobrodružství. Engine Litech verze 2.5, který tady je využit, tak odrazil změnu přístupu celého studia Monolith k výrobě her, protože Craig Hubbard na začátku celého vývoje řekl, že předtím vůbec, než se začne něco skládat v engineu, tak se udělají vývojářské nástroje. Něco, co je pro nás dneska, nebo pro vývojáře, je dneska naprosto normální, že pracují s vývojářskými nástroji, které jsou integrované navzájem do sebe a vlastně data se tam posílají, že jo, tam a zpátky a ukazují to, co se zadá, tak ukazují v těch hrách, tak tehdy v Monolithu nebylo úplně obvyklé a Hubbard trval na tom, aby se nejprve udělali nástroje pro integraci grafiky, animací, předmětů, textur a tak dále do engineu a teprve potom pustil na samotnou práci vývojáře, kteří díky tomu ušetřili poměrně hodně času a nemuseli přicházet dělat ty věci znova a znova, než to konečně nějak vypadalo a ten čas, který získali navíc, tak použili na vylepšování a na pentlování celého produktu a spousta z nich zpětně vzpomíná, že něco takového předtím v Monolithu nezažili, že tohle to byl takový ten jako opravdu odraz k tomu, aby začali dělat hry na nějaký úrovni a nebyla to jenom parta anarchistů, kteří prostě občas vyplynou hru plnou chyb a potom se hrozně diví a opravujou to. No jim nic moc jiného nezbývalo, protože zkrátka už si u vydavatelů vybudovali takovou pověst nespolehlivého studia. A to byl právě jeden z těch důvodů, proč s nima nikdo nechtěl podepsat vydavatelskou smlouvu. Zkrátka jim nevěřili, že by dokázali tu hru dodat včas, v zamýšlené podobě a bez chyb. Když se tam opět někdy objeví postava Kate Archerové, tak jenom její podoba dokumentuje, jak byl engine vyspělý. Měla 1700 polygonů, což bylo hodně, když si vezmete, že Lara z prvního Tomb Raidera jich měla 230. Mm-hmm. Takže to byla několikanásobně víc žena Kate Archerová než Lara. A tím vlastně také jako hodně oslovila teda všechny hráče. A jenom tak pro zajímavost, pro ty z vás, kdo si to pamatují, tak veškeré práce probíhaly na počítači s procesorem Pentium 2 nebo 3 a s frekvencí 300 až 550 MHz. A grafiky, jako za grafické karty vývojářské posloužilo TNTčko 2 nebo jedna z nějakých asi prvních GeForcek, co byla na trhu. A když už jsme se dostali k té Kate, zmiňoval jsi, kdo jí byl předlohou? Nezmiňoval jsem to, chtěl jsem si počkat na nějakou situaci, která nám teď zrovna třeba přichází. Oni hledali hrdinku, nebo ženu, reálnou ženu, která by mohla být předlohou Kate Archerové. A protože jako vývojáři softwaru neměli zkušenosti s tímhle tím stylem práce, který byl spíš filmový, tak oslovili castingové oddělení společnosti Fox, které zahrabalo v databázi a vytáhlo Mici Martinovou, tedy kalifornskou modelku a herečku, která byla před obrazem pro Kate. Herečku. Protože jsme tady mezi retrofily, tak určitě všichni znáte film Harley Davidson and Marlboro Man, vynikající snímek, podívejte se na něj aspoň jednou denně. A tam Mici Martinová hrála postavu, ženskou postavu, která je v titulcích uvedená jako The Woman. Velká role, velká životní role. A hlas té virtuální postavy potom patřil americké herní dabérce Kit Harrisové. Původně měla Kate mluvit se silným skotským přízvukem, což je teda taky jako, samozřejmě by to dávalo smysl, že jo, tuším, že Sean Connery, jeden z nejslavnějších filmových Jamesů Bondů, je Scott, takže to mohlo být jako Škot, takové pěkné pomrknutí, jenže se nějak nezjistilo, zjistilo se na poslední chvíli, že producent celé hry je Scott, a když slyšel, jak teda ta Američanka se snaží mluvit jako Scottka, tak řekl, no tak tohle teda ne. A Harrisová musela věty znovu přemluvit do britské angličtiny. Tak i tak je to tak nějak jako nahraně, není to úplně taková ta klasická angličtina, kterou byste očekávali. Ale i když vlastně ten herecký ansámbl nebyl nikterak známý, nebyly tam žádné velké hvězdy, tak je to nadabované solidně. Samozřejmě Záporák mluví s ruským přízvukem, tak jak se sluší, a mimo jiné tady dává svým pohunkům takovou dobrou radu do života. Protože oni se ho ptali, no a když si tam teda zastřelil toho jejího parťáka, proč si nezastřelil taky? On říká, protože mě zaslepila touha po pomstě, neovládal jsem se. Pamatuj, tohle se ti nikdy nesmí stát.
Ano, pane, děkuji za životní moudro, pane, tak já jdu zabít. Vůbec úroveň dialogu v No One Lives Forever je taková samozřejmě správně trešovitá, ale zpětně to můžeme zhodnotit i tak, že ta hra je tak jako zbytečně moc ukecaná, že jo? Je ukecaná, na druhou stranu, jestliže si tahle ta hra zaslouží, abyste si ji dneska znovu zahráli, tak je to především kvůli těm dialogům, kvůli tomu humoru, který je opravdu výborný. A ačkoliv... Já přesně vím, kam mě navádíš, aby jsem šel tady v našem taháku do sekce vtípky. A já to samozřejmě milé rád udělám, drahý Honzo Olejníku, ale předtím pak, když dovolíš, bych ještě dojel ty dotazy, ono jich tam pár je, aby jsme na někoho nezapomněli, to by nás mrzelo. Třeba Diablo Novák se vrací k tomu, že původně byl hrdinou muž a říká, připadá mi, že původní postavu chlapa vyměnili za ženu jen kvůli Tomb Raideru. Jak jsme říkali na začátku, není to pravda, postava byla vyměněna kvůli tomu, aby si lidé neříkali, že je to bondovka, aby to nesrovnávali s Bondem, aby neříkali, že se snaží tahle hra víc na úspěchu GoldenEye. To je oficiální teda vysvětlení. Tak a ono jde i o to, že vlastně když tu postavu dělali, já mám dojem, že jsme to tady asi v rychlosti zmínili, tak vlastně ten mužský agent, agent Church, tak měl být pohledný, charismatický, inteligentní, dokázal si poradit v jakýkoliv situaci, tak co ho jako odlišovalo od Bonda? To byl prostě ten základní kámen úrazu, že oni prostě udělali Bonda a pojmenovali ho Church a to bylo všechno. Takže se potřebovali nějak víc odlišit a to jsem tady právě zmiňoval na začátku. Tím, že tam dali ženu, tak najednou ukázali prostě postavu v prostředí, ve kterém si musí vydobít svoje místo na slunci a že to nemá vůbec jednoduchý. Mm-hmm. Robinson má trefný dotaz, jestli je tam dost špionských gadgetů, píše udělátek, protože to má na bondovkách nejraději. Jsou tady, ale nerozdává je Q, ale rozdává je... Je tady Santův obchůdek s hračkami. A co je opravdu hezký, nevím, jestli to tady padlo, tím, že oni vlastně změnili hlavního hrdinu na ženu, tak jim to taky umožnilo si daleko víc vyhrát s těmi gadgety, protože... myslím, jakoby po vizuální stránce, protože oni ty gadgety vlastně maskují za všelijaké kosmetické doplňky a tak dále. Momentálně tady mám třeba takovouhle nějakou broš nebo sponu do vlasů, což je jednak šperhák, anebo to můžu proměnit na jedovatou dýku. A pak jsou tady rtěnky, což jsou ve skutečnosti granáty. A výbušnej pudlík, mám takový den, a další vylomeniny. Takže ono to tomu dává takovej příjemný, jednak teda trešovitej nádech, ale vlastně je to hrozně neotřelý, je to takový hezky originální. Jak byla hra v té době úspěšná, to znamená po vydání, ptá se půl deset, kolik kopií se prodalo? Přestože kritika nešetřila chválou a na PlayStation, na PCčku, fuj, co jsem to řekl jako první. A na PCčku to bylo lepší. Na PCčku to bylo lepší a průměrná hodnocení byla kolem 80-90%, na PlayStation 2 tak 70% řekněme. A tak hráči až tolik No One Lives Forever tehdy neocenili, protože v USA se během prvních dvou měsíců prodalo pouze 36 tisíc kusů. A to bylo navíc předvánoční období. Podle mnohých pozorovatelů to byla tragédie a víme teda, že do roku 2002, to znamená dva roky od uvedení, se prodalo dohromady 350 tisíc kopií a to i přesto, že hra získala Game of the Year ocenění. Vývojáři pravděpodobně počítali nebo doufali, že se toho prodá mnohem víc. Já tam nevím, Honzo, jestli tyhle ty čísla se týkají jenom amerického trhu nebo jestli jsou celosvětová. To je celosvětové. To jsou celosvětová, tak to je vlastně ještě horší. Škoda, škoda. Ono se vlastně sakra. Ta hra se nějak víceméně dostala do povědomí až v době, kdy zafungovalo takový to word of mouth, zkrátka, že se to rozkecalo, že ta hra je vlastně dost dobrá, tak teprve potom ty čísla trošku vyjeli nahoru a zajistilo to i ten druhý díl, který byl podle mě teda výrazně lepší, ale i tak musím říct, že já jsem tu jedničku ještě nedohrál, mám ji rozehranou a myslím si, že ji dotáhnu do konce, protože mě baví právě ta brakovitost, to kliše, ty vtípky.
A není to prostě taková ta sprostá parodie jako Austin Powers, který prostě je... No to je debilita. To mě, pardon, jako mě baví, mě to nebaví. Mě baví, ale ten humor je tam jako až moc obhroublej, moc jako primitivní. Ale hlavně jako záporák je tam naprostý idiot, zatímco tady prostě ten záporák je taky jako vtipnej, ale tím, jak je strašně přehnaně zlej. Což je jako podle mě velmi, velmi hezký způsob, jak pojmout tady tenhle ten žánr a trošičku si z něj udělat legraci. Mimo jiné, oni si tam teda střílejí i ze stříleček. A například tím, že v jedné misi tam najdete u kanálu šipku, na které je napsáno standardní FPS-kový kanál, nebo nezbytný FPS-kový kanál pro FPS hru. Tak, protože prostě každá FPS hra musela mít úroveň v kanálech, to prostě byla povinnost. Zkuste se zamyslet nad tím, co jste na konci těch 90. hráli a jestli tam ten kanál byl. Na rozdíl od Honzy, jestli jste něco hráli, on byl, že jo, ještě na houbách, no. Aha. Hromada vtipných poznámek a nějakých vtípků samozřejmě v této hře nemohla chybět, on tenhle ten žánr si o to vyloženě říká. Je tam třeba takový forek, kdy zjistíte, že nepřítel chystá děsivě brutální uspávací plyn na to, aby uspal všechny. A vy máte získat vzorek kvůli tomu, že váš šéf trpí nespavostí, že jo? Je tam v animaci pro misi The Dive se objeví ponorka, která má na sobě číslo. 8675309. No 5675309, kdybyste nerozuměli anglicky, ano. Což je písnička od jakési popový, rok popový hvězdičky. To je 80. léta. Opravdu. No právě. No. Tommy Tutona. No jasně, ježišmarja. Tenhle ten for je mimochodem i v Dukeovi. Tohleto číslo je tam napsaný na záchodech v prvním levelu. Jo. Ty, wow, dobře, to jsi mě to rozhodil. Pojďme na další dotazy, protože hodně lidí se tady už pozastavilo nad animacemi smrti. A tužím, že Sovop podotýkal, že mu přijdou tady tyhle ty animace, když někoho Honza zabije, třeba teď. Lepší než ragdoly. Než když prostě jako to tělo, že ho ti odletí s tou kulkou o 2 metry dozadu a tam nějak se mu rozhodí ručičky. Ono teda tady je to taky. A hlavně v pozdějších úrovních, kdy máte silnější zbraně, tak ty nepřátelé právě jako odletujou. Ale mně přijde, že to je tak nějak jako právě, že to je naschvál, aby to napodobilo atmosféru třeba 80-kových akčních filmů, kdy prostě do někoho vystřelíš a on rozmáhne těma rukama, rozhodí nohama, flákne sebou vozem. Takže je to takový to, třeba když se podíváte na Indyho Jonesa, tak on když tam pokaždý odpraví nějakýho nácka a podobně, tak prostě oni tam tak jako teatrálně odletujou. A to je přenesený i tady do té hry. Je to samozřejmě skriptovaný, ty animace, a to do té míry, že oni jsou schopní, nebo byli schopní, jo, teďka to tady třeba byla taková přehnanější animace, oni byli schopní naskriptovat to, že když jste toho nepřítele sundali na schodech, tak on se po nich skutálel dolů. Mm-hmm. Opět zase jako ve stylu prostě těch akčních filmů, kdy prostě tam muselo být to, jak ta mrtvola padá po těch schodech. Mm-hmm. Vzpomněl jsem si na film Zvíře s Jean-Paul Belmondem. Ježišmarja. Ne, ještě jsem nevykouřil svoji poslední cigaretu. Martin se ptá, jestli tato hra podnítila nějaké další zpracování, ať už třeba filmové, komiksové, nebo nějaké jiné, nevím o tom. No, vyšla v podobné době 13, ale ta nebyla moc jako špionážní, nebo tam měla téma konspirací. To bylo postavený na vizuálu hodně. Tak, ale hraje se to podobně. A na tady tuhle tu hru, kromě už zmiňované dvojky, která se jmenovala No One Lives Forever 2, A Spy in Harm's Way, a Harm je vlastně název organizace, který tady, proti který bojujete. Teoreticky by to mohlo znamenat Hey Alternative Replacement Membership, ale to je nepodložená teorie, která navíc myslím byla i nějak v rámci té hry vyvrácená. Je to prostě Harm, znamená ublížit. Je to jakási zkratka tajemného významu, takže můžete hádat, co to znamená. A roku 2003, rok po pokračování a 3 roky po No One Lives Forever, vyšel ještě Contract Jack, což je vlastně spin-off, řekněme, zasazený mezi ty dvě hry. Tak a my tady celou dobu říkáme, že ta hra se jmenuje No One Lives Forever, ale není to pravda. Ona to není tak úplně pravda.
Tahle ta hra totiž se jmenuje The Operative, No One Lives Forever. A ten důvod je ten, že oni přišli s názvem No One Lives Forever jako s pracovním názvem a pak zjistili, že se to až moc podobá knize od Iana Fleminga. To byla bondovka, která se jmenovala... no, a mám výpadek. Never Die Twice. Jo. Nespomenu si, zkrátka jim to znělo moc jako už existující bondovská kniha. Tak on ten název prostě jako je bondovský, já si nemůžu tak pomoct, ale prostě jako... A má být bondovský, a je to takhle naprosto v pořádku, takže ano, skutečně oficiální název zní The Operative No One Lives Forever. A Honza samozřejmě, jako já jsem ho v tom nechal trošku vykoupat, myslel bondovku, žiješ jenom dvakrát. Vážně? Jak se to jmenuje anglicky? You Only Live Twice. Tak třeba. Takže Honzo, kde je nejlepší James Bond, prosím tě? Kate Archer. James Bond. Nejlepší Pierce Brosnan. Sean Connery. Sean Connery, správně. Dobře, na potřetí jsi to dal, gratuluju, můžeme si spolu ještě povídat. Vím, že Sean Connery byl dobrý i v těch prvních bondovkách, pak se to už taky jako trošičku jako zvyhlo a Zlatý oko. Zlatý oko je boží, to je prostě boží. Je boží. Ale já teď nevím, jestli to byl zrovna Bond, že jo, ale jak ty bondovky si dělali taky srandu sami ze sebe, že jo, akorát ty jako ultras bondovský to nechtějí vidět, tak tam byla jedna scéna, a teď opravdu nevím, jaký to bylo, a jestli to byl Connery, nebo jestli to byl nějaký jiný, kdy jako jdou po Connery, nebo jdou prostě nějaký agenti kolem toho Bonda, a on předstírá, že někde stojí a objímá se se ženou, takže sám se obejme rukama, postaví se k ním zády a hladí se po zádech. Iba, jako tyjo, no. To je prostě nejvíc, tyjo, jako. Stealth. A takováhle taktika se v žádný hře neobjevila, což je škoda. To je škoda. A hlavně teda už se od No One Lives Forever neobjevila žádná takováhle Alpha škoda, protokol. Ale ten nemá ten humor. No, ten nemá, no. Ten nemá ten humor a mě to, když jsem to teďka hrál, tak jsem si uvědomil, jak hrozně mě nějaká takováhle hra chybí. A pak bych si něco takového strašně rád zahrál. Robinson tady na to navazuje dotazem, kdy skončila éra herních bondovek, kde jsou bond hry dneska, chybí vám? Já si zase nemyslím, že by tak úplně nebyly, že se objevují hry s tajnými agenty, kteří prostě dělají tajnoagentské věci a je to stealthové hodně, takže typicky Splinter Cell, že je takový jakoby příklad, kam se to rozvinulo a vyvinulo dál. A nějak, jako nechybí mi nějak výrazně teda. Ale tady možná můžeš přidat zvuk a podíváme se na tuhle tu cutscénu, protože ta mě jako skutečně od srdce pobavila. Je tady vyslýchání záporáka. Huh? Who are you? Good afternoon. You're wasting your time. I won't talk. I have been trained to resist all forms of torture. We'll see about that. Do your worst. I'm going to ask you nicely. Where can I find Volkov? Nice try, but I'll tell you nothing. I'll ask again. Where can I find Volkov? And I'll say again, nice try, but I'll tell you nothing. I'll ask you one last time. Where can I find Volkov? What kind of two-dimensional halfwit do you take me for? You think I'll tell you something just because you asked me three times? I have a master's degree in economics from Princeton University. I'm not some idiot, you know. You don't even know where he is, do you? Yes, I do. What was I thinking? Why would Dmitry Volkov tell a lackey like you where he was going? Dmitry and I are very close. Very close. Mm-hmm. And I don't appreciate being called a lackey. I work very hard. It's not easy being a criminal, you know. There's a great deal of pressure. Goodbye. Wait, don't go. I don't know where Volkov is, but I do have something you may be interested in. It should only take about 15 minutes to get to the airport. Tak jsme se zasmáli. Ale já si myslím, že jo, že jsme skutečně zasmáli a je to možná trošičku, já v tom vidím Austina Powerse, ten druhý díl, kde to bylo Will Ferrell, který tam hrál takovýho nějakýho padoucha, kterýho, když se někdo zeptal třikrát za sebou na tu samou věc, tak on musel pravdivě odpovědět.
Takže tady naopak tenhle ten týpek říká, cože, to si myslí, že jako, když se mě třikrát zeptáš na tu samou věc, tak ti jako na to odpovím. Jo? Mm-hmm. Honzo, jsou tam Sověti? Jsou tam Sověti, Volkov, záporák, samozřejmě se tam jedná i o takový ten tajný sovětský weapons program, to znamená, že i tohle to tam je. Je tam vlastně východní, západní, německo-východní, západní Berlín, kam se podíváme. A tak dále, a tak dále. Jsou tam všechny takový ty důležitý ingredience těch špionských filmů ze 60., 70., 80. let. A co patří důležitým ingrediencím špionských filmů? Tak Martíny? Je. Hudba. A hudba. Hudba swing a prostě takový ten smooth jazz a tyhle ty věci a ty tam všechny jsou a jsou dynamický. Což je na tom vlastně to nejzajímavější. Jednak ta hudba samozřejmě dobře zní, složilý Guy Whitmore, ale zároveň jde o velmi dobré exemplární použití adaptivní hudby, která se přizpůsobuje tomu, jak hráč hraje nebo jak nějakým způsobem reaguje na akci a na ty věci, které Honza provádí. Ono se o adaptivní hudbě hodně mluvilo na konci 90. let, hodně se to přeneslo i potom do tého 21. století, spíš řekněme akademická debata, jakým způsobem by měla hudba ve hrách znít, ale nakonec se zjistilo, že je to příliš drahé jednak na vývoj a potom producenti velkorozpočtových titulů postrádali v adaptivní hudbě pompéznost filmových soundtracků, protože ta moc dobře jako se udělat až tak nedá, takže adaptivní hudba je spíš pořád takovou jako okrajovou záležitostí, ale samozřejmě ji můžete třeba na plnou palbu slyšet velmi dobře udělanou v Kingdom Come od Warhorse. A už teda v No One Lives Forever a samozřejmě i v jiných hrách z té doby tak měla svoje zastoupení. Tak. Přesně tak. A já jenom jsem chtěl říct ještě jednu věc, protože se teďka dostávám do té oblasti, kde se to bude dít. My jsme se tady bavili o těch gadgetech, který můžete na začátku mise si přidat do výbavy a následně během misí používat. Je to poměrně inteligentně vymyšlené, protože pokud si náhodou nějaký ten gadget zapomenete vzít sebou, tak ho většinou najdete někde v tom okolí, v tom levelu. Ale vy se můžete vracet do již odehraných levelů a s pomocí nově odemčených gadgetů tam nacházet třeba nové cesty nebo objevovat nové oblasti. Což je potom tady kousíček za rohem, tam je minový pole, na který když vlezeš, tak tě to prostě zabije. Bude hledání min? No a v jedný z pozdějších misí dostaneš detektor min, aha, takže se pak se můžeš vrátit, projít to a tam najdeš něco dalšího. Mimochodem, tyhle ty gadgety... Stoupneš na texturu a tam jsou vítři. Říkáš, a sakra, ty jo. Stoupneš vedle tam dvě. No, takhle to úplně není. Předně se můžeme podívat, jak ne, to je neumírej, jako neumírej. Veselé skákat po minovém poli a rozhazovat my rukama 50 metrů. Mezi hroby. Ale chtěl jsem říct to, že některé ty gadgety jsou tam super tajný, jsou velmi dobře schovaný a jsou docela vtipný, protože třeba jsou tam plyšový papuče, který když si obujete, tak se potom plížíte maximálně tiše a nikdo vás nemůže zaslechnout. Ono, ruku na srdce, Kate si na ty mise bere boty na hodně velkým podpatku, což jako pro stealth mise není úplně jako... No, ideální. No, steltová složka téhle hry byla značně přebuzená. Mimochodem, tady varování od záporáka. Nelezte na to minový pole, protože i kdybyste náhodou zázrakem mezi těma minama prokličkovali a přežili to, tak vás potom zabiju já. Když se začaly používat pohyby pusy vzhledem ke zvuku, ptá se Martin Kubíček, takže takzvaný lip-sync, už koncem 90. let se objevují případy, kdy je to využíváno, ale samozřejmě velký rozvoj tady tohleto pole zaznamenává až ve chvíli běžně používaných a detailních motion capturů a těch face capturů prostě a tak dále. Tehdy, když se to někde objevilo, tak to obvykle bylo ručně tahaný, že to bylo ručně animovaný, tak aby to sedělo na ten dubbing, což zejména v případě počítačových her, kde scénáře a dialogy jsou často přepisovaný do poslední chvíle, nebylo moc ekonomické, protože to znamenalo, že musí animátoři znovu a znovu podle toho, co si scénáristé vymysleli za nový dialog, hejbat těma držkama. Ale já jsem si teďka uvědomil jednu věc. Já mám takový dojem,
Možná se seknu, ale mám dojem, že to byla operace Flashpoint, která měla nástroj, do kterého vy jste naimportovali soubor ve formátu OGG, zvuk ve formátu OGG. Ono to zanalyzovalo ten zvuk a vlastně tam, kde to cítilo, že jsou jako samohlásky nebo prostě určitý fonetický skupiny, tak to potom podle toho nějak animovalo to, tu pusu. To znamená, že ono to dokázalo podle, dejme tomu, hlasitosti MP3 a nějakých určitých prvků v tom zvuku, tak to dokázalo jako lehoulince naanimovat pusu, ale berte to tak, že to bylo jenom o tom, jestli ta postava tu pusu otevírala víc nebo míň, nebylo to tak, jako že by to bylo nějak vyloženě artikulovaný. Michal se ptá, přišla vám hra technicky zastaralá v době svého vzniku? Lit Engine byl sice svého času chválený, ale v době po vydání Shoga už přece jen hry šly trošku dál. To je zajímavý téma. Já jsem měl vždycky za to, že ten Litech Engine byl dost na výši, že to byla opravdu jako velmi schopná technologie, ale když jsem si teďka pročítal zpětně dobový recenze, tak ono většina recenzentů jako poukazovala na to, že to není moc kvalitní engine. Takže jako těžko říct, mně to tehdy připadalo hezký, a teda zvlášť dvojka. Dvojka vypadala fakt nádherně a myslím si, že i dneska, až se k ní třeba jednou dostanem, tak pořád bude vypadat velmi, velmi impresivně. Jo, až se k ní jednou dostanem. Až se k ní jednou dostanem. Čemu se dostaneme ale jednoznačně teď, to je dobové hodnocení českou kritikou. Protože samozřejmě No One Lives Forever udělala vlny i v českém rybníce. Jak vzpomínal před chvílí, jeden z našich diváků na chatu stála v prodejně JRC 1499 korun. A to už nebylo tolik. To nebylo, ale pořád to bylo hodně, protože ten člověk zároveň dodával, že si, já to tady snad i dohledám, kdo to byl, na ní musel šetřit z kapesného. No a byl to Bouček 88, byla to jeho první hra, kterou si koupil za kapesné v JRCčku a má pocit, že to právě stálo 1499 korun. A o to víc jsme si těch her vážili, protože dneska, když si nakoupíte 50 her v Humble Bundle za 10 babek, v Humbatým Bundle, tak máte v knihovně Steamu potom 600 her a nic z toho vás nebaví hrát. Jak pěkně blbá doba. To je teda. Recenze na Tiscali, na GamesTiscali.cz, tak mimo jiné říkala, závěrem nezbývá než hru No One Lives Forever vyhodnotit jako vynikající akční hru, jejíž jedinou malou pěhou na kráse je trochu horší herní engine. Podle toho já ale hru nehodnotím. Kladu důraz především na hratelnost, která je v tomto případě naprosto dokonalá. Svědčí o tom ostatně to, že jsem těch 25 hodin čistého času, vykřičník takový pomyslený ve vzduchu, že ta hra byla dlouhá, které mi zabralo dohrání této hry, přerušoval snad jen opravdu nezbytnými činnostmi. Nemůžu proto jinak, než dát hře plné bodového hodnocení, což dělám mimochodem vůbec poprvé a konám tak s naprosto čistým svědomím. Pavel Monchain na Bonus webu píše, protože nic není tak úplně dokonalé, má i No One Lives Forever jisté vady na kráse. Ty vyplývají především z použitého engineu, kterým je Litech Engine ve své verzi 2.5. Je sice pravdou, že dokáže poměrně bezproblémově zobrazovat i vcelku rozsáhlé exteriéry, ale občas má problémy s vypadlými texturami. Co říci závěrem? No One Lives Forever je opravdu výtečná hra, kterou by si neměl nechat ujít asi. A žádný milovník 3D akcí a špionážních filmů. Je sice škoda ne zcela bezchybného grafického zpracování, ale ostatní herní prvky jsou natolik propracované a zábavné, že se tomuto titulu může rovnat jen málo co jiného. Vřele doporučuji. Máme tady i, koukám, něco z levelu. Tam to dostalo 9 z 10. Tam to dostalo 9 z 10 a nevíme, kdo to teda recenzoval, koukám. A víme, on je to tady, Ondra Malý to recenzoval. A ohodnocuje to verdiktem nejlepší akce od doby, kdy jsme se zarudlýma očima dohráli Half-Life. Tak to by Craigu Hubbardovi určitě udělalo radost. Ondřej končí svoji recenzi slovy, po několika 3D akcích, které byly spíše typu synovského, tedy chození dopředu a střílení všeho, co se hýbe, bez nějaké hlubší příběhové linie, a dává za příklad Kiss Psycho Circus, je tu konečně hra, která snese srovnání i s takovým gigantem, jako je Half-Life. A v mnoha případech jej i předčí. Minimálně má na rozdíl od Half-Lifeu opravdu konec. Opravdový konec. Každopádně, bereme-li v úvahu jen single player, máme před sebou zatím nejlepší 3D akční hru, která tento rok vyšla. A pokud se vám líbí bondovky, filmy Mstitele, Náš muž Flint a další špionky, pak je pro vás NOLF bezesporu nutností. Takže, jak jsme říkali,
velkolepé kritické přijetí, které nekorespondovalo s tím, jakým způsobem ohodnotili hráči No One Lives Forever svými nákupy v obchodech. Tak my tady, já jsem poskočil ještě do prostředí východního Berlína a máme tady možnost zase sledovat další takovou lehkou nehrášku na špionážní filmy a to, co se týče takových těch kódových frází, tak když se sejdou dva agenti, tak si musí odříkat nějaký kus dialogu, aby si potvrdili, jako, že ten druhý je skutečně ten, za koho se vydává. A tady ty kódové zprávy pravděpodobně připravoval nějaký sexuálně frustrovaný pracovník té agentury, protože se to všechno týká toho, jako ježiš, ty seš sexy, nechceš se se mnou vyspat. A Archerová musí odpovědět, ne, to teda nechci. Mm-hmm. Načež první osoba řekne, ty vole, kdo vám jako vymýšlí pro boha tyhle ty tajný jako hlášky, protože ten člověk asi nemá svůj sexuální život zcela v pořádku. Dáme si ještě poslední tři dotazy. První je od Martina. Pamatuji si, že tam bylo také dost bugů. Mohli byste promluvit o zabagování hry? Děkuji předem. Hele, já si to teda nepamatuju. Já říct. Právě taky ne. A musím říct, myslím, že naopak se poučili vývojáři ze svých předešlých chyb a podařilo se jim No One Lives Forever vydat na své poměry hodně oddebagovaný a protestovaný. Jo, s tím já souhlasím. Takhle, ta hra má určitý problémy, které jsou spojené s během na moderních operačních systémech. Měl jsem tam ze začátku problémy s tím, že se mi cukala myš. Jsou tam ty problémy s widescreenem. A mám dojem, že některý lidi říkali, že když zmačknou caps lock, tak jim ta hra spadne. Nedělej to. Ale jinak, co jsem odhrál, tak to běželo úplně bez problémů. Na žádný jako strašný záseky jsem nenarazil. A naopak, myslím si, že ta hra se jim povedla a že opravdu tam cítili, že jim tam nad hlavou visí ten Damoklův meč. Že jestliže se jim to tentokrát nepodaří, tak na dobro skončili. A samozřejmě, když dneska budete hrát No One Lives Forever, tak ta hra je už odladěná, nebo je jako v pohodě, už je jako, že proběhly ty peče a tak dále. Mimochodem, ta hra má vlastně zveřejněný zdrojový kód, ten se objevil na GitHubu, ale takže díky tomu vlastně se asi i podařilo tu hru připravit tak, aby běžela na moderních operačních systémech. Mm-hmm. Ale nemyslím si, že by to bylo jako tak populární, jako třeba Doom a podobné tituly, které vyloženě svádějí k tomu, aby se ta hra portovala na všechny možné a nemožné zařízení. Mm-hmm. Další dotaz je, jakou hru od Monolithu máme nejraději? Fear. Já si taky myslím, že ten Fear. Fear bylo dobré. No. Blood jednička, samozřejmě, ten byl jako velmi povedený. Mimochodem, najděte si na YouTube video, jmenuje se to Pro Blood. Jako profesionální Blood. A je to týpek, který hraje Blood na jako nejvyšší obtížnost, která je určena pro kooperativní hraní více hráčů. A to, co tam předvádí, je něco naprosto neskutečného. To je prostě práce člověka, který hraje Blood posledních 20 let každý den. Nechtěl bych ho potkat, ale ono by to ani nešlo, protože pořád hraje jenom Blood. A TeamNTV se ptá, jestli přišli v No One Lives Forever výváři s něčím novým, co se týče technologií. My jsme to tady zmiňovali, že já vlastně nevím, jako já bych asi řekl, že asi ani ne. Oni ani nechtěli, ani že nechtěli, jo? Oni nechtěli dělat nic revolučního, to jsme tady zmiňovali právě v souvislosti s tím Half-Lifem, že oni vlastně to vnímali tak, že Half-Life neměl jako přehršel revolučních nápadů, ale to, co dělal, tak dělal strašně dobře. Měl strašně dobře nastavený tempo, měl výborně jako vybroušený ty jednotlivý prvky hratelnosti a oni jeli tím stejným způsobem. Oni chtěli dosáhnout stejný úrovně. Jo. Dobře. Zakončíme naše povídání výkřikem od Mika the Mage, který říká, že jeho nejoblíbenější hra od Monolithu je Get Medieval, což samozřejmě jako se nedá. Jak to, že ne Rage of Mick the Mages. Dobře ty. Tak a to je konec našeho hraní No One Lives Forever, The Operative No One Lives Forever. Honzo, závěrečná slova. Závěrečná slova zní, že ačkoliv ta hra po technické stránce už docela výrazně zestárla, a vlastně nemůže se samozřejmě rovnat s těmi současnými tituly po stránce nejenom grafiky, ale třeba i toho level designu, tak má velmi dobře napsaný scénář
A v tom svém pojetí těch špionážních filmů, to znamená takové humorné, nadnesené, přepálené pojetí, je natolik unikátní, že si myslím, že to opravdu stojí za to se k té hře vrátit, zahrát si to a zjistit, jestli vlastně je lepší agentka Archerová, anebo James Bond. A já si myslím, že nakonec možná zjistíte, že ta ženská v té hlavní roli je tam úplně skvělá a asi budete se mnou třeba i souhlasit, že takováhle hra nám tady chybí jako sůl. To jsi řekl hezky a jako za nás za oba jsem rád, že jsme konečně se dostali k této věci, protože je to taková podceňovaná záležitost a fakt se vyplatí se k ní vrátit. A hlavně to byl takový kámen, který nám tady visel nad hlavou už drahnou dobu a my jsme tady pod ním tak nějak jako neustále pendlovali sem a tam. Říkali jsme si, kdy nám jako ten šuter spadne na hlavu. Šuter, když mluvíš o šutrech, to je šárecký ultra trail, to se běhá takhle do zblbnutí v Šáreckém údolí, do dopadnutí, takový hezký, ale šuter má samozřejmě mnohem víc významů. Byl jsi třeba, viděl jsi Indiana Jonesa? Viděl jsem. Jak tam ten šuter se za ním koulí takhle. No, jasně. A potom taky takový... A viděl jsi tu režisérskou verzi? Takovou tu, jak vlastně to bylo, jestli na nějakém Blu-ray nebo na něčem takovém, jaká ta Spielbergovská verze, jak tam ten Jones běží před tím šutrem, že jo, vyskočí z té jeskyně a zařve. Extra round zavře a dopadne před ty Indiány, kteří tam jsou s těma nataženýma lukama. Oni to pak vystříhli a my jsme si vlastně tady z téhle vystřížené scény vzali inspiraci pro extra round. Pětiminutovku na konci retro gameplaye, ve které si ukážeme hru, kterou bychom tu hodinu nevydrželi hrát, protože je hrozně blbá, anebo o ní nic nevíme. A teď jsme si pro vás připravili něco, kde se to prostě jen hemží šutrama. A ještě než to pustíme, tak zkuste hádat do chatu, co by to asi tak mohlo být. A já jenom řeknu, nebo to trošku oddálím, hezky, to odhalení. Už někdo to dal, jo? Jo, prehistorik to není. Prehistorik to není. A jenom ale řeknu, že tahle ta hra není blbá. A není to tak, že bychom o ní nic nevěděli. Já si dokonce myslím, že tu hodinu bychom o ní dokázali mluvit. Ale prostě už je opravdu stará a není to nic jiného než Boulder Dash. Hezky. Tak. Není to Boulder nic Dash, než Boulder Dash. V EGA grafice stáhli jsme verzi z roku 1984, pecka pro 8 bity, která se posléze dostala i na počítače samozřejmě, měla mnoho a mnoho pokračování. Ukazovali jsme si tady v extra roundu i takovýho neoficiálního nástupce jménem Supaplex, který spočívá ve stejném herním principu, to sice, že chodíte s panákem a sbíráte diamanty v dolech. Váš panák se jmenuje Rockford a kameny, které padají, jsou pro něj smrtící. Tady tuhle tu hru vytvořil programátor Petr Lípa. Já už jsem to asi několikrát zmiňoval, asi předloni jsem panu Lípovi psal, protože mi to jeho jméno nedávalo spát. Já tuhle... Jsi v noci ležel v postele. Lípa. Taková Lípa. Ale té Lípy se nevzdám. Já jsem věděl, že tam něco je. Něco tam je. A nedávalo mi to jméno spát. Říkal jsem si, tyjo, třeba je to nějaký emigrant. Jako prostě někdo, kdo zdrhnul za toho totáče do státu a je to Čech. A potřeboval jsem to zjistit. Tak jsem mu napsal, on tuším v současnosti učí na nějaké univerzitě. Pan Lípa opravdu odpověděl s tím, že ne, že není Čech, ale že pochází z nějakého baltského státu. Z nějakého toho, jak tam vymysleli Skype nebo takovou tu věc. Tam... Skype jsem zamítnul jako používat a odmítám uznávat jeho existenci. Že má slovanský původ, nicméně není to Čech. Tohle ta hra je naprosto geniální do dneška, protože ten princip je geniální. Sega grafika samozřejmě potěší, ale jde o ten princip, kdy i když se to nezdá, tak je to vlastně logická záležitost, ve které musíte prokutávat cestičky k těm diamantům, kterých musíte sebrat určitý počet a prokutávat je tak, abyste si kameny padajícími dle gravitace ze zhora dolů nezatarsili únikovou cestu, případně aby na vás nespadly. Si nejsem jistý, jestli tady už šlo udělat takový... Jo, tady už šlo
udělat, tohle to jsem nevěděl, třeba když jsem to hrál poprvé, že když se zmáčne kláves a pohybová šipka, tak můžeš odpálit vlastně to políčko vedle sebe, což pomáhá při řešení některých těch úrovní, protože můžeš to udělat takhle, že jo. To je právě mnohem komplexnější, to, než bychom si mohli myslet. Já si myslím, že Boulder Dash je naprosto jednoznačně nejvíc. A kdybychom ho tady, myslím, nechali chvíli stát, tak si Rockford začne za chvíli poklepávat nervózně nohou, jako makáme, protože podobně jako spousta jiných her své doby, i tady tato byla ovlivněná hodně takovou tou automatovou vývojářskou mentalitou, kdy krom samotné náročnosti, hratelnosti, musel hráč stihnout vlastně dohrát ten level za určitý čas. Takže tady dole vidíte, že mám ještě nějakých 61 časových jednotek, po kterých by jsem teda jako byl neúspěšný, ale já budu úspěšný, to vám povídám. Tak je tady několik příspěvků na chatu, samozřejmě lidé si vzpomněli, co to je, respektive možná si nevzpomínají na název, ale určitě to hráli ve školní družině a tak dále a tak dále. A je tady například dotaz od erudovaného lead speakera, jaký je původ slova Boulder Dash. Boulder je šutrák, dash znamená nějaký sprint nebo běh, znamená, že běháte kolem šutrů. A snažíte se jim vyhnout. Tady máme třeba jakoby nepřítele, protože tahle ta hra obsahovala, jako jednak ty úrovně byly chytře vymyšlený a pak do nich lípa přidával nejrůznější prvky. Já to tady zkusím, jestli to stihnu. Tak kameny tady nevybuchují, když na sebe spadnou. To jsem... Ne? Co? Ne, to se Rockford umřel. Jo, protože mě srazili. Kameny tady nevybuchujou, každopádně když je hodíte na ten blikající čtverec, tak zmizí. A pak jsou tam ještě další nepřátelé, kteří, když na ně hodíte čtverec, když na ně hodíte šutr, aspoň si to myslím, že to bylo už v tomhle díle, tak se změní na diamanty. A pak i v tomhle tom díle byla už, myslím, kyselina, která vlastně postupně pohlcuje to herní pole. Zajímavý příspěvek nám tady napsal Tomáš, který píše, tuhle hru jsem hrával na PMD 82, je to možný? Je to možný. Nevím, jestli to je 82, ale na 85, na PMD 85.1 od Tesla Pěšťany, tak ta hra se tam skutečně objevila. Nevím teda, 82, netuším. Asi netuším. To nebylo kompatibilní. Je to možný, ale dostalo se to tyjo, i tady na teslácký počítače. Boulder Dash byl všude. Boulder Dash byl všude. Ať už oficiálně nebo neoficiálně, protože samozřejmě klonů se objevilo hodně. No, což o to klonů, ale těch oficiálních vydání bylo tolik, že pokud máte pocit, že jako Ubisoft a EA a podobní jako dření svoje značky až moc, tak kdybyste viděli seznam všech možných pokračování a spin-offů a portů a konverzí oficiálních Boulder Dashe, tak budete zvracet i nosem. Já jsem tohle to hrál, tuším, tehdy na ZX Spectru určitě, ale potom i na Amstradu. A Amstrad měl nějakou, jako buď měl dobře udělaný tu reprobednu, nebo měl nějak jako hodně dobrý ten zvukový čip, no to je blbost. Já jsem měl dobře udělanou reprobednu a ty dopady těch šutráků tam zněly fakt coolově. Ty vole, takže to slyšeli i sousedi, jo? No to zase ne. Ale mimo jiné se teda objevilo prostě Boulder Dash, potom řada jeho portů na další platformy, potom Boulder Dash 2, 3, Construction Kit, Boulder Dash Part 2, Boulder Dash X, X-Max, tak X-Max 2012 edition, Treasure Pleasure, Boulder Dash Volume 1, Boulder Dash XL, Boulder Dash The Collection a další, prostě to dřenili a já si pamatuju, že jsem měl, když jsem měl prvního PlayStationa, tak tam bylo takový v době, kdy indie hry jako nic moc nikomu neříkali, tak existovalo přídavek pro PlayStation, který se jmenoval Net Jerozy, což byl strašně drahý dev kit, který si mohli normální lidi koupit a programovat na to takzvaný homebrew aplikace pro PlayStation. A jednou z takových her, co jsem právě hrál na PlayStationu od nějakého solo vývojáře, který si
pořídil Jarozy, tak byla právě nějaká taková jako alternativní verze Boulder Dash, jo. Mělo to hezčí grafiku a tak. No, ona asi není problém v pozdějších letech. Takže něco mělo hezčí grafiku než Sega Boulder Dash. Každopádně, tady tohle by byl extra round pro Retro Gameplay, No One Lives Forever, a jestli jste Boulder Dash nehráli a jste ochotní investovat trošku času do toho, abyste sehnali nebo našli na internetu tu nejzajímavější verzi, tak to prosím udělejte a máte rádi jakoby v podstatě nezávislý hry s nápadem, tak to udělejte a ta hra se vám odmění už během nějakých prvních 20 minut skvělou hratelností, protože ty úvodní levely jsou samozřejmě jenom začátek celé kamenné orgie. Tak a s těmito slovy, které připomínají dobové recenze ve Skóre, tak se s vámi loučíme. Děkujeme vám za pozornost, přejeme vám krásný víkend. Pixelatý víkend. Ať už se rozhodnete vtělit se do role sličné agentky, anebo panáčka, který utíká před padajícím kamením, a není to zrovna v tom úseku D8, kde stále se posouvá půda lidem pod nohama. Tak si užívejte retro hry, buďte retro. Pixely v duši, čau čau. Mějte se, čau.